Zápas s Chomutovem jsme si rozebrali, ale určitě nejsme spokojeni. Nejsme spokojeni, prostě hlavně první třetina nám nevyšla, tam jsme se vůbec nestačili a důležitý byly taky přesilové hry, které nám taky nebyly úplně dobrý, takže na tom se hodně pracuje. Zlín se pohybuje ve středu tabulky, má na nás určitý náskok, ale je to mužstvo, který není od nás tak vzdálený bodově, takže pro nás je to velice důležitý zápas, který musíme už doma zvládnout, ale určitě Zlín venku hraje výborně. Ale musíme překonat tu jeho obranu a věřím ale v nadšení hráčů, že už ten zápas doma strhneme. Po zdravotní stránce bych řekl, že je všechno v pořádku, ale udělali jsme řadu změn v sestavě, takže hlavně jsme zaměřili trénink na sehrávání pětek a na přesilové hry.